příprava projektu trvala kompletně, myslím, asi 3 roky. Na architekta byla vyzvaná soutěž, kdy jsme oslovili 12 architektonických studií, z nich vlastně předložilo nabídku 8 a potom do finále se dostali 2 architekti a o vítězním návrhu rozhodli občané v anketě. Stavba samotná od předání staveniště 15.9. loňského roku trvala necelý rok a 3 měsíce. Stavbu prováděla firma Gardenline z Litoměřic, která zvítězila ve výběrovém řízení. Stavba stála vlastně celkově 65 milionů bez DPH a podílela se na tom 45 miliony Evropská unie, 3,5 milionů jako dofinancovává vlastně český stát prostřednictvím ministerstva pro místní rozvoj a zbylou částku hradilo z vlastních zdrojů město Nová Paka. Součástí stavby jsou vlastně 2 čekárny, potom sociální zázemí, součástí je i kulárna pro 36 kol a máme zde v okolí celkově 80 parkovacích míst. Je zde vlastně doplněna i socha Merkura od Vojty Suchardy a vzniklo zde i sousoší krytolepců v oblasti na tržiště, na veřejném prostoru, kde jsou krytolepci a váška, které doplňují vlastně takový hypotetický vznik místa, kde vznikla Nová Paka na soutoku Brdského potoka a Roketky. Já přeju Novopačákům, aby si vlastně tuhle velmi, si myslím, povedenou a zajímavou stavbu dobře užili a aby ji užívali řádně, aby dlouho vydržela a aby jsme z ní měli radost.